Technická správa komunikací pokračuje s rekonstrukcí ulice Vltavská. Práce budou až do konce června probíhat v úseku mezi ulicí Nádražní a Hořejší nábřeží. Bude tam živiční povrch na vozovkách a chodníky budou z kamenné mozaiky. Bude se jednat o kompletní výměnu povrchu, ale půjdeme i do hloubky, jedná se o rekonstrukci. My pokračujeme, v roce 2019 byla dokončena severní polovina vozovky a nyní čeká opravu jižní polovina. V souvislosti s těmito pracemi musí řidiči v tomto úseku počítat s dopravním omezením. Budeme mít polovinu, bude průjezdná a druhá polovina půjde po objízdné trase, to bude ten směr centrum, je vedena ulicí Svornosti a následně na Hořejší nábřeží. Další objízdná trasa povede ulicemi Královské Louky a Pivovarská, kde dojde k otočení směru. Dále upozorňujeme řidiče, že musí počítat s tím, že budeme muset nechat vyparkovat auta, a to v ulici Staropramenná a Pivovarská. Stavba je koordinována s dalšími pracemi, které probíhají v okolí, například s uzavírkami, které se týkají rekonstrukce tramvajové trati v Nádražní ulici. Jaroslav Šetlík, Televize Praha.